Nice. Kdybych viděl... Oh my god, oh my god, oh my god. Kam padáme? Asi vůbec. Zadek, zadek. Lol. Tf. Já padám drona. Počkej. Mě by zajímalo, kam bude padat, jakože kam budou padat lidi, ty vogo. Že ještě asi zůstanu ve vzduchu. Počkej, tam nebyl před tím drončí? Byl. Ne, nebyl, kámo. Nebyl tam, hej, tam fakt ten dron nebyl. Bo, ne, nebyl, žena, kámo. A tady taky ne. Lol. Hej, tam ten dron. Oh, WTF? A tamhle ten dron se posunul. Zmizel mi invent. Lol. Hej, tady ten u Solty se přesunul, mezi Solty a Dusty se přesunul. Oh my god, lidi. Oh my god. Tady dva přibyli noví. Na, tam nelítej, to už tam nic nebude podle mě, nebo bude. To tady někdo lítá, jak já vůbec nevím, kam mám jít teďkon. A to je nejhorší, vidím, odpočíte. Lol, tady už ani, se ani nefajtí, oni asi odem dali zbraně, to tak vypadá. Teď je hodně lidí u laser plantu, kámo. No, pojďme to celé rozkopat. No. Ani nemám minimapu, ani nemám inventář. Hodně lidí je tady u laser plantu. Jo, ale jsou tady zbraně, ne? Myslel si. Oh my god, chat. Jak ještě dlouho? Za minutu. Minuta ještě. Necelá. 50 vteřin. Ok. Ok, mega se mi laguješ, chlapa. Musíte jít glidery, to se nám možná dohodit. Nice. Může? Nemůže. 11. Když tak říkejte, kdyby jste něco viděli. Jak ještě dlouho? To začíná. Oh my god, kde to je? Oh my god! Oh! Oh my god! Oh! Kámo! Kámo! Oh my god! Ta Godzilla, cože? Oh shit! Co všechno rozbila? Pojďte se podívat. Tady to rozbila, kámo, úplně, absolutně. Oh my god! Kámo! Cože? Čet, může na ní přistat. Ona má ten polar pík. Ty vogo. Nemůže na ní přistat. Já jdu na tu Godzilla. Nejde to. A jo, nejde. Oh my god, chat. On nerozbí rootlej. Oh my god. Cože? Prosím, nemluv tolik, mi zlaguješ. Kolik tam vojstě je to? Ty vogo, kámo. Chat. Ten robot na ní střílí. Ty vogo, on nezničí ten robot. Ten robot vyšel. Chat, ten robot vyšel. Jo, měli pravdu. Ty vogo, robote, vstaň ještě. Pojď. Chudák robot, ne. O, tady
má skrz texturu, tak má skrz texturu. Kámo. Oh my god. Všechno? Asi finish. Ty vogo. Ne, pro. Asi jo. Ten, ne, ještě robot vyšel, A vyhrál. Robot vyhrál. Asi jo. Vyhrál. Ne, Godzilla. Ty vole. Kámo. Ne, Godzilla. Robota ne. Ty vole. Ty to tady poničej. Robote, dej mi autogram, prosím. Ne. Co dělá ten robot? On ničí Loot Lake. Nenčí, teď on spadl, chudák. Nemělo. Jo, ničí. Oh my god. Oh. Ty vogo. Mě ta Godzilla sežrala, já jsem byl ve její puse. A jo. Ničtý ten robot. To mi třeba. Ale ten robot, jak to vzal z té holu? Počkej, no buďte ticho, prosím, buďte ticho. Tak po. Musíš, robota musíš. Každý jsme tady fandili robotu. Oh my god. What the fuck? Floss! Jet, on tancuje floss jednou rukou. Robot vyhrál jako jo. To je kostra. O, to je kostra, kámo, chat, to je kostra. Pěkně, chlape, vyhrál jsi to. Lol, tak to kostra. Tak to oh my god! Doufám, že tam ta Godzilla zůstane. Ale fandil jsem Godzilly. Já ne. Kámo, tak to bylo asi největší event in Fortnite. Pokud se vám video líbilo, byl bych strašně moc rád za lajky, za followy. Už nám přidali i zbraně, lidi tady do mě šutijou, jak jim to jenom jde. Děkuju vám moc, že jste se koukali na tady to videjko. Nezapomeňte hodit odběr, like a follow na Instagram a follow na Twitch, kde právě teď streamuji. Takže tak se mějte zatím, ahoj.